Takže Lancelot nastupoval dřív. Bylo to těsně před tím jako trůnem, nebo těsně po něm, takhle to bylo. Těsně po tom trůnu. Sardel, biftek, ústřice, tohleto. A šli jsme... Čili máme? No, šermuje tam Lancelot s tím úterem. To je nejvíc. A šermuje prostě Lancelot s úterem. Takový dlouhý Lancelot s úterem. No, Lancelot má vyhrát, že jo? Jasně, ano. Což se nestalo při první generaci. Se dal pár vodek a zjistil, že... Pár vodek a nějaké si dva jointy. Prostě ne. Prostě do mě šel tak strašně hustě. Já jsem to sice kryl, ale on byl hustší. To má 2 metry přece jenom, že jo? A tam stál ten Vašek Lux vzadu, ten si dělal ty šermy a říká, no Tomáši, co to děláte? Já jsem spadl v tom brdění a dohrávám, to bylo vlastně první generálka, lidi už tam jakože teď šumělo tím sálem, ležím a 22, 23, a jsem cítil, že takhle teče potom. No bylo konec první půlky, já jsem teda někde mě tam tak cítil, jako zvednu se, odcházím, ale takhle to mě trčelo, jo. A hned volali nějaký z Františka záchranníků. Prostě každý sviděl, že jo. A Lux tam přiběh do zádu, Tomáši, to nemůžete, tohle tam. Vy jste přece, ty máte prohrát ten souboj. A já? Já jsem Tomáš Hajíček z Liberce, já nikdy neprohrávám. To se nepovedlo, no. Takže byly 3 stehy a dobrý, v pohodě, to veselý. A pro jistotu se obraz 10 zrušil. Tak jednou jsme jeli jakože na představení, my jsme bydleli s Tomášem na Dobříši a jeli jsme na představení a on říká, máme chuť na vodku. Říkám, Tome, hele, dáváme jakože Excalibur, nedáš si přece jako vodku. Říká, já jsem si dát kuráž, dal si asi 5, že jo. Pak tam nastoupil, sedl se na ten trůn a měl být chci a začalo. A všichni dělali. Nedal ani slovo, ani jedno jediné slovo. A pak přišel do úzky. Udělal jsem nový text, ne? Ejda, výborné. No, tak to jsou